Tak je úterý a já mám na triku opět bazbud.cz, tak jak jsem je měl minulý týden. Bazbud.cz je nástroj na analýzu zmínek o vaší firmě a sentimentu na sociálních sítích. A dneska přichází Bazbud s novým projektem. Dali si za cíl kompletně analyzovat českou blogosféru, takže pokud máte svůj blog, blogísek nebo velký videoblog a podobně, určitě se připojte na následujícím webovém odkazu a staňte se součástí české blogosféry. Tento výzkum se hodí pro všechny blogery tak, aby věděli, které dny jsou nejlepší pro blogování, které hodiny se ukazují jako nejlepší, kolik to českým blogerům vůbec nese a podobně. Na tomto odkazu právě probíhá průzkum české blogosféry, takže pokud jste bloger, určitě se zapojte.